Ahoj děti, podíváme se na násobení čísla 9, strana 5, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zadání vybarvěte kolečka. Příklady zapište jako sčítání a násobení. Který zápis je pro vás rychlejší a jednodušší? Žáci vybarvovali kolečka a tady Marie, Jára. Mhm. Takže můžeme pokračovat buď tady podle toho seznamu a budeme vyhledávat v tabulce, anebo tu tabulku budeme vyplňovat podle řádku. Já se teďka pustím zrovna do toho Luďka, takže Luděk. Jára, Verča, Vláďa, Petra, Vojta, L ne, Luděk, ne, tady je Luděk, už ho mám. Luděk vybarvil 3x9 koleček, jednou, dvakrát, třikrát. Příklad na sčítání, třikrát přičtu devítku, 9 plus 9 plus 9. Příklad na násobení, 3x9 rovná se 9, 18 plus 9, 27. 3 x 9 rovná se 27. Ještě se podíváme na verču. Tu jsem někde viděl, tady, tu jsem vybarvila 8x9 koleček, jednou 2x, 3x, 4x, 6 7 8 8x9 koleček, čili 8x, přičteme 9, dlouhý příklad, to není jednodušší než násobení, tak to je 5x, 6x, 7x.

se dopracujete k přehledu násobení čísla 9 a postupně vám vznikne řada násobků čísla 9. 0 9 18 27 36 45 54 63 72 81 90. Je to dobrá pomůcka, protože když budete chtět Počítat a nebudete i hned vědět výsledek. 9x9. 9, no, kdo to ví hnedka? Hm? Je to 81, ale kdo to nevěděl, tak si mohl pomoci řadou. Tak, jednou x 9. 9. Dáme si 2 x 9. 2 x 9. 18. Tak, anebo také. Něco z těžšího. 7 x 9. 63.

A 45 rovná se 5x9. Tak, pokud umíte řadu násobků, je to dobré, ale pokud se vám sami vybavují výsledky příkladu násobení 9, je to ještě lepší.